to už bych Zahrajeme si Minecraft. Ark. Končíš. Jako reálně Není, končíš. bude, no. Jak asi můžu hrát Ark, když nemám ten Epic Games? Asi úplně nechce, že jo, založí se. Bude hrát DBD. No, a proč jí mají ruinu? Počkej, on je tady jo, počkej, to je ta spiritka, ne zase. Ty vole, no. Zelená ruina a je tady hnedka totem, vole, hixnutej. Kámo, to je zase ta spiritka, kámo. Jde po tobě? Ne, to je Legion, vole. Čím na to? Boom! Shit. Já si prdě, já jsem se spavnul literally u ruiny. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Ta hra je sračka. Get out of my goddamn motherfucking way, you motherfucking goddamn bitch! Já jsem mu dal. I think they did a pretty good job so far.